Tady si dávám pohodičku, vychutnám si nádherný výhledy, čekám na západ slunce a dokonce jsem se spřátelil s nějakýma krávama. Je docela zajímavý, že jsem člověk, který se bojí vejšek, ale tohle já prostě miluju. Nebyl jsem jediný, kdo měl tenhle nápad a na kopci jsem se potkal i s pár dalšíma pilotama. Tady jdu do akce už já, slunce se akorát dotklo obzoru, takže si myslím, že je ideální čas na start. Tohle to malý křídlo, to je fakt bestie. Zatím se s ním učím, tak netočím žádný pirulety a podobné blbosti, ale samozřejmě si s tím nějakým způsobem hraju. Dole jsem byl asi za 10 minut, což je fakt masakr, protože nahoru jsem to šel skoro 2 hodiny. Tady jsem si dal málem prdeláče při přistání, protože jsem trochu nevychytal poslední zatáčku, ale nakonec mi to nádherně vyšlo a byl jsem z toho nadšenej. Pokud tě videa podobného typu bavěj, tak mi nezapomeň dát odběr a napiš mi to do komentáře, protože mám v plánu dělat podobný content dál, možná i delším formátu na YouTube. Tak se zatím mějte krásně a čus.